Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, deň. No jak toto môže fungovať, čo? To je novinka technologická toto. Jak rozumím tá technológie? Rozumím. No rozumíte. No, funguje to. Idem asi preč, nie? Ja som vás len chcela tu tak privítať. Neklidne môžete byť so mnou. Minimálne zlepšíte estetický dojem z prezentace. Nežartujte, no dobre. A určite i tu technologickou časť by ste nemohla poradiť. Ale ak vám prekážam, tak ja si idem sadnúť len na... Ne, tak poďme na to. To bude úplne ideálne. Ale ja sa budem cítiť hlupo, veď tu nemám čo robiť. Ne, ja tam mám takovú, akoby, uvidí takú mezihru. Môžem byť figurant. Můžete, ono to je takové jako, je to ilustrujeme také dvojici, že bychom to zkusili spolu. A můžeme do toho skákat, když něčemu nevím rozumět? Můžete. Ok, ale když jsem vás velmi rušila, tak mě naozaj zrušte, lebo já keď jsem hladná, já nevím, co robím. Tak... tak na to snad najdem řešení, když tak poprosím kolegy, aby se by to postarali. Když vám budem zahryznutá viset zo stěhna, budete jinak hovorit. Tak... No, no. Zajímavý. Tak catering pozdržet, jo? Já se to ľúbi. Tak poďme na to, tak. Aby internet pracoval pre nás. Přesně tak. Takže moc díky za úvod. Mně připadla taková trošku nevděčná úloha, protože přicházím mezi, jako taková vložka, mezi velmi inspirativní prezentaci Mohamada. Když jsme se dozvěděli, co nás čeká v příštích 10 letech, pak jsme slyšeli, jak je Slovensko úspěšné na internetu, což je super. A po mně přijde Mišo Pastier, který vám ukáže spoustu kreativních věcí, takže na mě je to, abych vám odpovídal takové ty nudné věci, co se dějí na internetu dnes. Takže já to pokusím se trošku demonstrovat, jak už jsme tady říkal, na takých příbězích, ale nebudu předbíhat. Když tak, tak skřičte, že už to znáte. Takže když se budeme bavit o webu, o čem to je obecně? Web přináší do podnikání celou řadu změn. Ty změny jsou ne vždycky příjemné. Pokud máte nastavený business model a přijde vám do toho web, tak vám to ten business model může poměrně pošramotit. Retailoví obchodníci by o tom věděli své a tak dále. Nicméně je i druhá strana mince. Můžeme se na tyhle ty změny, na tyhle ty rušivé momenty podívat jako velkou příležitost. A já bych chtěl s vámi přiblížit momenty, jak právě tyhle ty příležitosti uchopit. Takže pojďme na to. A jak už jsem předeslal, já jsem se snažil to pojmout trošku netradičně, protože web je vždycky o velkých číslech, spoustu technologií a člověk se z toho může lehce ztratit. Takže já se budu snažit to celé demonstrovat na příběhu, který se mohl stát kdykoliv. Je to příběh takové love story. Nebude to Shakespeare, nemusíte se bát, ale je to něco, co... Budeme v tom nějak my dva účinkovat, alebo... Ne, právě jste mě k tomu inspirovala, ale říkal jsem si jako... A tak vy jste profesionál, tak třeba bychom to nějak zvládli. Jak budete chtít? Když se do toho budete chtít zapojit, klidně do toho vstupte. Můžeme to takhle udělat? Dobře, takže Boy Meets Girl se právě teraz děje. To se děje, to je pravda. Takže pojďme se podívat, jak by ten náš hypotetický příběh mohl fungovat. Máme ho zasazený do Londýna. A řekněme, že třeba Stella má ráda filmy a Alex jsou oba osamělí, tak jejich přátelé jim domluví schůzku naslepo. Super, oba se těší, zároveň spousta nervozity, takže přijde velký den. A je na nich se na schůzku správně připravit, takže potřeba, aby vypadali dobře, aby zanechali správný dobrý dojem. Je potřeba udělat spoustu rozhodnutí, jako co si vzít na sebe, kam zajít, do jakého baru. Zaž v Londýně je spousta barů, některé jsou trendy, některé míň, každý může se to nějak vykládat a tak dále, takže důležitá rozhodnutí před nimi. Schůzku domluví na sobotu, Stella jede na schůzku taxíkem, všechno v pohodě. Alex se rozhodl jet autobusem, je zřejmě ekolog, takže bohužel autobus má trošku zpoždění, do toho jde nakupovat kytku, autobus mu ujede, nicméně na schůzku to stihne bez problémů. Schůzka probíhá v pohodě, dají si pár drinků, nervozita z nich spadne, zajdou do zajímavé francouzské restaurace a všechno probíhá tak, jak známe z ideálních filmů. Při rozloučení možná i letmý polibek. Tak jsem to zkusil. Nic, budete tam ještě jednou, tak budete mít příležitost. Já se ospravedlňujem, ale ak máte v ústach zvýšky jedla, jdem do toho. Jak jsem říkal, budete tam ještě jednou, tak to můžeme vyzkoušet.
Tak, to bychom měli ten archetypální příběh. A teď ta otázka je, co se změnilo. Protože tento příběh se mohl ostát klidně ve starém Egyptě, možná i Kromaňonci, byť by tam nebyl asi ten výběr restaurace, ale prostě je to standardní příběh, 100 let, 10 let zpátky, 50 let zpátky, stále to platí, ty základní lidské vztahy. To, co se změnilo za posledních zhruba 10 let, je technologie. Vy jste viděli, Mo tady krásně říkal, jak ty věci, které si představovali ti spisovatelé, že nejsou možné a vymýšleli science fiction, se už dějí. Ne všechno je úplně implementované, nicméně spousta věcí se změnila. Takže pojďme se podívat, co jsou ty hlavní trendy, které nějakým způsobem ovlivňují to naše lidské chování, a zaměřme se na dnešek. Takže doufám, že některé věci poznáte. Tak první věc, asi vás nepřekvapí, způsob sdílení, získávání informací a tak dále, všechno to obrovským způsobem akceleruje. Já se nebudu ptát, kdo je na Facebooku, spíš se ptám, kdo není na Facebooku. Děláme to jako adverzní jeden. Co? Vy též? To... Iba pracovně, to se neráta, ale soukromě si tam... No tak, ale jste tam. No tak potom nic tak. No vidíte. Takže statistika zhruba naplněna na Facebooku, podle posledních statistik zhruba miliarda lidí, takže jste součástí té miliardy lidí. Nicméně Facebook, obrovský fenomén, velká čísla. Twitter, trošku víc geekovská záležitost, nicméně by se mohli chytit, kdo je aktivní uživatel Twitteru. Tak 15%, můžeme říct 10%. V Čechách vidíte asi 140 milionů na světě. V Čechách podle posledních údajů, co jsem viděl podle Josefa Šlerky, někde kolem 100 tisíce lidí v Čechách a na Slovensku. Takže vy jste mezi těmi šťastnými 100 tisíci. YouTube asi znáte, zase obrovská služba na sdílení videí. Pár zajímavých čísel. Denně zhlédnu to 4 miliardy videí, zhruba 800 milionů uživatelů na celém světě. Takže co to má za smysl? Ty zdroje informací se obrovským způsobem rozšiřují a všechno se to sdílí. To znamená, ještě když se vezmete YouTube, ta videa jsou sdílená právě velmi často na Facebooku, na Twitteru, a tím pádem se jejich efekt multiplikuje. Takže ten impact je v okamžiku, když máte jakoukoliv informaci, tak ta sdílení už není o tom, že musíte nastavit rotačky, kolportéři rozdat informaci, nebo jít dostat na to, či prostě ta informace se šíří velmi, velmi rychle. Tak, druhá věc. My v Google jsme, jak Mohamad poznamenal, začali jako vyhledávač, takže zpracováme velkou množství informací a vyhledávacích dotazů. Takže víme, na co se ti lidi ptají, a překvapivě se neptají jenom na takové standardní věci, jako jaké bude počasí, nebo jak najít určitou stránku, jak najít ty klasické modré linky, ale ptají se na spoustu dalších praktických věcí. Třeba se snaží najít informace o tom, jaké auto si koupit, jakou finanční instituci si vybrat. Vidíte za mnou čísla, kolik zdrojů na internetu průměrný člověk konzultuje, než se rozhodne. Vybírají věci jako dovolené, ale i vybírají takové standardní věci, které byste řekli, člověk na internetu hledat nebude. A i hele, když si někdo vybírá drogérii, potraviny a tak dále, průměrně 7 zdrojů. Protože na internetu je velmi jednoduše se k těm informacím dostat. Jsme viděli na minulém slajdu. Na Slovensku ta čísla jsou podobná. Většina lidí, 90% Evropanů, si hledá nějaké informace. Slovenská čísla jsou podobná. Zhruba čtvrtina lidí podle nedávného výzkumu nakupuje na internetu. Takže nejen vyhledává, ale i nakupuje. Tak, další změna. Už to není pouze o desktopu. Už je to i o mobilu, je to i o tabletu. Na internet se pomalými krůčky začíná dostávat do té televize. Máte někdo chytrou televizi doma, myšleno chytrou, že se připojí na internet? 1, 2, 3, 4? Tak asi víte, že ta televize ještě není úplně připojená, ještě není tak flexibilní jako počítač, mobil nebo ten tablet, ale postupně se tam dostává. To znamená, jakou to má implikaci. Ten uživatel v tuhle chvíli využívá celou řadu zdrojů. Podle nějakého výzkumu, který jsem viděl, zhruba 3/4 uživatelů tabletu, mobilu surfují, když koukají na televizi. Takže televize už není o tom, že dáte televizi ní reklamu, ale máte ji doplněnou internetem. Ne nadarmo nejsdílenější momenty jsou sportovní momenty. Třeba finále
Super Bowl a tak dále, nejsdílenější momenty. To, co je to důležité, je, že ten mobil je používán čím dál tím víc na hledání. Zhruba každé sedmé hledání už je dnešní době mobilní. Takže je důležitý mít svou prezenci na internetu. Pokud nebudete mít mobilní stránky, je to jako kdybyste měli třeba v úterý zavřeno. Máme pondělí otevřeno, středa, ale v úterý zavřeno. Takže to je jedna věc. A důležitý je každá ta obrazovka, jak je tady navedeno, má své místo v tom uživatelském cyklu a uživatel od ní očekává určité vlastnosti. To znamená zhruba 40 až 40% hledání na mobilu je nějak svázano s lokalitou. Protože vy většinou hledáte něco ve svém okolí a tak dále. Takže ty lidé se různě chovají podle zařízení. To je také důležité brát do úvahy. Takže to je další praktický trend těch změn. No a pojďme se podívat. A já věřím, že Mišo Pastier bude mít spoustu zajímavých příkladů. Já se zaměřím akorát na klasický pasivní formát, a sice outdoor. Tady vidíte, jakým způsobem Greenpeace spojil přes mobil outdoor a online a tím pádem z pasivního média učinil médium aktivní. Můžete si to pak zkusit najít, dá se to vygooglovat, chvíli mě to trvalo. Je to docela zajímavá, trošku kontroverzní kampaň, pokud vás to zajímá. Ale ten point je prostě přes ten QR kód, přes mobil, ten člověk může něco dělat, jít trošku dál. Ale existují i jiné cesty než je QR kód. Já nevím, jestli znáte produkt Google Goggles. Použili jste to někdy někdo? Dva. Výborně, děkuju. To mi děláte radost. To je můj oblíbený produkt. Principálně jak to funguje, rozeznává to, hledá to podle fotek, podle obrázků, stačí vyfotit něco a můžete to nechat Googlem vyhledat, on nám řekne, co to je, takže třeba když jdete po Paříži, zaujme vás nějaký kostel, můžete to vyfotit, nechat si to projít a tak dále, tak dále. Takže jakoby obrázkové vyhledávání má to nicméně zajímavou implikaci, kterou kolegové zatím testují. A tohle vidíte, to je jeden z pilotních inzerátů, kteří udělali společně s HTCčkem. A sice prostřednictvím toho Googles můžete sejmout inzerát a on vás někam přivede. Jakou to má implikaci? Za prvý, ta informace, kterou získáte, je bohatší než standardní QR kód, protože QR kód není nic jiného než webová adresa, respektive nějaká jiná adresa, ale ještě navíc, to není prostě ten QR kód. Ten QR kód si blbě přečtete, že tohle se dá furt přečíst, je to relevantní i bez toho mobilu. Další příklad, v londýnských nákupních střediscích se v dnešní době můžete potkat s takovými plakáty, takže ta informace vám říká něco a v okamžiku, kdy to sejmete tím Google Goggles nástrojem, respektive službou, získáte další úroveň informací. V tomhle případě můžete dostat virtuální obchody, které můžete procházet, nakupovat a tak dále. A to jen uvádím jako referenci k minulosti. Tohle je instalace z roku 2008. První interaktivní outdoor pedigree, mohli jste trénovat digitálního psa. Tuším, že to je Austrálie. Tak, ten mobil vám propojuje nejen reklamu, ale propojuje obchod. Takže můj oblíbený příklad z Koreje, což je úplně super příklad, prostě kdy máme nejmín času, když člověk cestuje. Nicméně každý znáte, když čekáte na tu tramvaj, na ten autobus, na metro, tak prostě tam stojíte, čekáte. Takže oni tam dali jenom digitální regály, vlastně fotku, a člověk stačí naskenovat, pošle po objednávku, pošle do toho Teska, oni mu to tím přivezou domů. Geniálně jednoduchý, výborně to fungovalo. Můžete si říct Korea, no jo, ta je hodně daleko. Není to pravda, že už to jenom Korea, tam je příklad z Prahy. MOL to zkoušel v pražském metru. A není to jenom o takové propojení objednávce, můžete přes mobil a internet je nakupovat. Existuje celá řada způsobů, my máme vlastní technologii Volet, která se dnes pilotuje v USA. A ona má tu výhodu, že vám umožní propojit, nejen zaplatit, ale i to spojit s vašimi věrnostními kartama. Takže já nevím, jak vy, ale já věrnostní karty nepoužívám, protože bych měl peněženku zhruba jako cihlu. Takže každý obchod vám dá vlastní věrnostní kartu, jak tohle funguje, že si vlastně jakoby nahrajete do aplikace a nemusíte se o víc starat. Když přijde do toho obchodu, automaticky se mi jakoby využije ta daná karta, která tam je. Takže myslím si, že to je velmi zajímavá přidaná hodnota a zatím produkt, který se testuje, ale ukazuje zajímavé možnosti. Tak. Další věc, a Mohamad už to tady zaznamenával, množství informací na webu dramaticky roste. A ten web strašně akceleruje.
V dnešní době je zhruba 2 miliardy lidí online, za 8 let to má být 2,5x více, takže de facto skoro každý bude online. To má obrovský dopad celosvětově, ono samozřejmě na Slovensku, ale tady, jak jsme slyšeli, Slovensku je internetový národ, tak tady asi takový skokový nárůst nebude, ale celosvětově to je obrovský dopad. Mobilů 10 miliard, čtete správně, není to o tom, že by nás bylo 10 miliard, ale za A bude mít hodně mobilů. A za druhé všechno bude propojené, to znamená vaše ledničky můžou být mobilní, vaše televize, vaše auta, prostě můžou tam být SIM karty, to je počet jakoby SIM karet. No a o tom, že roste množství informací na netu, už Mohamad mluvil, ten nárůst informací, které bude potřeba procházet, třídit a tak dále, ten trend bude pokračovat. Takže masivní zvýšení veškerého obsahu a všechno se zrychlí. No a mobily, už jsme o tom mluvili, mobil má tu obrovskou implikaci, že už dneska mobil vlastně vidí přes kameru, slyší samozřejmě, protože má mikrofon, registruje váš pohyb, registruje vaši polohu, můžete ho se dotknout. Takže je to zařízení, které jsme sebou neměli, navíc je neustále online. Je to vaše personální zařízení, takže vy jste na online 24/7. Víceméně máte metr od sebe. Jak často vypínáte mobilní telefon, se jenom zeptám. Vypínáte ho vůbec někdo? Tak to jste v menšině, jak je vidět. Takže vlastně přes ten mobil vy jste neustále online. Už to samo má obrovskou implikaci doposavat. Samozřejmě tohle začíná, to teprve začíná. Takže věřím, že za pár let uvidíme ještě větší dopad těch změn mobilu, ale mobil a mobilní přítomnost je extrémně důležitá. Takže to jsou ty změny. Naším posláním v Google je ty informace uspořádávat, ale hlavně vám pomoct, aby ten web fungoval pro vás. Takže pojďme se podívat, i když vezmeme ty dané změny, jak by ten náš příběh, který jsme tady přehráli, fungoval znovu. Tak. Takže máme zase Stelu a Alexe. A Stella je velká faninka Twilightu. Už ho viděla 8x. A si říká, herdeky, ty upíři už tam mají, ty zamilovaný a tak dále. Já jsem pořád sama, měla bych si někoho najít, slyšela od svých kamarádek, že fungují skvělý online seznamky, tak jde na nějakou, najde si online seznamku, přijde na ten site, dostane pár možností, ty si nelíbí, řekne fajn, OK, zkusím to, za zkoušku nic nedám, vyplní profil a věří, že se někdo ozve. Náš Alex zatím tráví své odpoledne jako standardně se svými online kamarády, paří World of Warcraft. Nicméně se zasekne na nějaké úrovni, když řeší na YouTube, prochází, jak ten World of Warcraft kreknou, tak mu přistane na YouTube reklama právě tu seznamku, říká si fajn, tak už mě to nebaví, že ten online není úplně ideální, tak to zkusím. Přijde na web, řekne si fajn, třeba tam objevím nějaký holky, který mají rádi počítače, mají rádi lyžování a ihle objeví se Stella, napíšou si, domluví rande a v sobotu se mají sejít. Nic velké, žádné velké změny tady nečekejte, přijde sobota, nervozita nastupuje, potřeba se připravit. Stella je připravená, ta relativně funguje, často se schází, nicméně Alex funguje hodně přes ten počítač, tak si říká hrdek, asi by to chtělo trošku občerstvit mou zásobu, tak skočí dole do drogerky, aby si koupil něco šikovného a udělal dojem. Jeho posedlost je, že na prvním rande musí mít velmi svěží dech, tak přijde do nejbližší drogerky a tam vidí ten regál, že tam je těch 15 různých přípravků. No, tak místo toho, aby to začal procházet, tak má svou mobil, tak si řekne OK, zkusím, jak řeší na webu svěží dech. Zadá hledání svěžího dechu, objeví se mu nabídka na zázračný prostředek Aura Brush. Zjistí na webu, že jo, to je přesně to, co jsem potřeboval, ideální. Dokonce to mají tady v obchodě, zakoupí, vyřešeno. A zatím Stella... Můžeme se opýtať, proč jde do toho obchodu? No, protože on ještě se nedostal na tu úroveň, jak už tady Mohamad říkal, ještě nežije v tom sci-fi, jo. Proč si to neobjedná cez internet? No ono, je potřeba to občas i vidět, oni by vám to... Tady určitě místní zástupci retailerů by potvrdili, že ti lidé si to přijdou do toho obchodu rádi podívat na to zboží. OK, dobré. Pořád ještě. A ještě není tak
asi aktivní, na, ještě není plně internetizován. Uh-huh. To přijde, to přijde. Věřme tomu. Stella zatím řeší úplně jiný problém. Jak mít krásné nohy? Zadá do krásné, hebké nohy, tak to zadá do vyhledávače, nic zajímavého neobjeví, ale ejhle, je tam odkaz na Cosmopolitan, ten ona důvěrně zná, protože pravidelně čte. A na Cosmopolitanu objeví recenzi na nějaký prostředy kod Garnieru a říká si fajn, ale to může být zaplacená reklama, tak to ověří prostřednictvím sociální sítě, tentokrát na YouTube, jak to lidi na to reagují, vypadá to, že jsou na to pozitivní odezvy, tak si řekne fajn, pořídím. A když už je na tom YouTube, tak zjistí, že její kamarádka s ní sdílí zajímavý příspěvek o šatech, tak se podívá na šaty zvané Maxi Dress, ptal jsem se kolegyní, jestli to existuje. Adelo, existuje něco jako maxi dress? Já se s mojimi kamarádkami, já asi nemám kamarádky, zjistujem. To jakože, ale může to být zaujímavé stretnutí na internete. A existuje to, co to je? Já nevím, já jsem to je tako, tohle je... Vyzerá to fantasticky, výnimočně. Že takovýhle šaty prostě nám předchází. Je to asi černé, dá se to oblíct, neuvěřitelné. Vypadá celá dobře. Tak on se řekne, ta černá je docela fajn, ještě by to třeba mohlo červený, tak to zkusím se na to podívat, ale nemám je. Tak zkusím podívat, jestli to někdo prodává. Bingo, prodává to spoustu obchodů. A nezdá se ti, že už teraz to trvá dost dlouho, než žena vyleze z domu a ještě no, jako toto? Ne, tak to není ani o tom vyleze z domu, ale to je standardní, že jo? S ženou jít nakupovat, ne nadarmo, tam jsou ty pánské koutky, kde si pán může sednout a koukat na televizi, jako na fotbal a tak dále. Ale zpátky ke Stelle, ona zjistí, a nevím, jestli je vidět, že tady někde 50% sleva, tak hurá, mají 50% slevu, můžu si koupit černý a červený. Jde na ten web a tam to mají, objedná, dodaj z ten daný den. Zatím náš Alex přemýšlí, fajn, do kterého baru bychom šli, mrkne se na místní vydání londýnského zpravodaje a říká si, fajn, zase může to být reklama, podívám se, co o tom říkají lidi na webu a zjistí, že jeden z těch barů je doporučovaný jeho kamarádku Michelle, tak si řekne, fajn, asi je možný tomu věřit, zamluví místo a vědí, kam jdou. Při té příležitosti, se říká prostříčka příhodu, zařadíme kontakt, který zafungoval, kdybychom potřebovali radu příště. A s tím vědomím vyrazí ven, díky tomu, že má mobilní aplikaci na autobus, ví, že autobus má 5 minut zpoždění, takže v klidu zakoupí kytku a chytne ten první spoj. A Stella zatím vyráží neohroženě v taxíku a v okamžiku, kdy se zkontroloval make-up, jsem zjišťoval údajně, to prý ženy dělají, tak zjistí s hrůzou, že nechala doma kosmetickou taštičku. Mm-hmm. A jak to vyřešit? Má nicméně svou mobil, takže zjistí, hned za rohem je místní drogérie, dokonce je otevřená a trvá to tam jenom 5 minut. Takže stihnu koupit základní propriety, zkrášlit se, respektive zkontrolovat a být na místě včas. Potkají se, všechno funguje krásně, jako v minulém případě, koktejly zafungují, potom najdou společně díky množství různých recenzí zajímavou restauraci, shodou okolností francouzskou, a začne jednou objednávat, nicméně je tam trošku zádrhel, nikdo z nich neumí francouzsky, ale mají zase, mají ten internet, takže další vlastnost Google Goggles, respektive spojeného s Translatem, můžete si nechat naskenovat text, můžete si ho nechat přeložit, takže díky tomu vědí, co to je, jak to vypadá, jak se to dokonce vaří. No a když si to nechají přeložit, tak zjistí, co to je. V tomhle případě telecí játra. Takže objednají, jsou spokojeni, všechno probíhá k nejlepší spokojenosti, probíhá rozloučení, dojde k tomu letmému polipku. Ako zvládají ten fyzický kontakt zrazu? Zase to vidíte, jo? Jako profesionálka nahazuju, jak to jde fotnit. No, zvládají to, ono to je o tom, že to jako zlepšuje. Já si robím srandu, jako já povím pravdu, že podle mě si celý večer každý surfoval vo svojom mobile, ale... A to je bohužel občas... To se stává už teraz, stává, jako já jsem toho obeťou tiež, ale určitě jsou to fantastické věci, nechcem to nějakým způsobem... Kto chce, může se božkávat, kto nechce, tak, ten si SMS-kovat. Může si SMS-kovat, dokonce mu nemusí ani SMS-kovat, to chci říct, že když se rozloučí, tak Stella se říká, fajn, to bylo super, ande, co bychom mohli udělat dál, pípne zpráva a dostane tam kontakt, link na ten film, který vidíte, který si Alex skenul prostřednictvím QR kódu. Takže naše story probíhá veselé dál a můžeme jim držet palce. A on si potom někde najde, ako ho ona hodnotila s dalšími 20 kamarádkami a může teda zjistit, že aký vlastně je.
Tak... Či ho odporúčat? Vyloučit to nemůžu. Tam je ten konec, jak je otevřený. Takže... Každý se, jako chce. Každý jako chce, no. To je ta výhoda toho internetu. Tak, lépe informovaný znamená lepší rozhodnutí. To je celá logika. Prostě ten smysl toho webu je v tom, že se vám tam necpe. Vy ho můžete využít k tomu, když prostě potřebujete informace pro to, aby se mohli líp rozhodnout. Samozřejmě je to trošku přitažený za vlasy. Asi by to takhle nikdy neprobíhal, ale věřím, že tu pointu jste dostali z toho příběhu. Tak já vám jen pustím krátké video. Pekné video. Je takový... Ale z toho vyplývá, že ženy s tím vedia oveľa lepšie robiť. Že jo? Ten chlap tam nepohol prstom, nič. No právě, je to takový, jako všechno se tam točí, je to takový důvěrný, že to kola, jako ten starý telefon, co všichni známe. Mně se na tom líbí, kromě té hudby, kterou je Arcade Fire, super písnička, tak protože je takový příjemný video, určitě jich najdete spoustu, dělal to americký kolegové, ale je to hezký. V tom kontextu, jak využívání informací, že jsou různé zdroje informací, můžete si je různě třídit a tak dále, nejen prostě tím Google+. Tak, pojďme k webu. Já už jsem to říkal, posláním Google je zabývat se informacemi a my naším cílem je pomoct vám dodat ty informace, abyste mohli dělat lepší rozhodnutí. Proto máme naše vyhledávání, snažíme se, aby bylo rychlé, relevantní a k dispozici kdykoliv potřebujete. K tomu, jakým způsobem vám s tím můžeme pomoci a ten web, jak to říct, vám použít líp využít, nebo líp, už určitě všichni web využíváte, ale jako využít ještě víc k tomu, aby skutečně pracoval pro vás, pojďme se podívat na pár příkladů. Takže první věc je být skutečně v těch místech, kde je to pro toho zákazníka relevantní, pro toho uživatele. Když se vezmete ten celý náš příběh, tak tam bylo vyhledávání, prohlížení webu, prohlížení videí, sdílení, mobil, desktop a v každém momentu to bylo v jiném kontextu, takže je důležitý prostě skutečně být ve správný čas na správném místě, k tomu v tom vám můžeme pomoct. Další věc, informace, co lidi zajímá, to je velmi zajímavá informace, věřím tomu, protože je reálná, přichází od těch vašich uživatelů, tady je to ukázáno na tom maxi dresu, kde překvapivě největší zájem o to je vždycky duben, květen, takže v zimě prodávat asi není úplně ideální. Samozřejmě máme i lokální příklad, kolegové mi připravili jeden takový trefnej, takže nechme hlasovat, já do vás nechám hlasovat. Co myslíte, že je populárnější, respektive zhledaný iPhone nebo Android na Slovensku? iPhone můžete hlasovat teď. A zbytek je tedy jak Android, nebo se zdrželi? Já radši zjišťuju. Takže Android je vás víc a zbytek se zdržel. Koukám, že to na Slovensku funguje stejně jako v Čechách, se taky všichni zdrží. Je to těsný, iPhone 5 s tím zahýbal, nicméně to stále trošku víc pro Android. Jen prakticky můžete si nechávat klasický příklad, který používáme v Čechách. Vyvolává velké debaty Sparta nebo Slavia. Když jsme v Ostravě, tak je to Sparta nebo Baník. Musíme otočit. Tím jenom předesílám, jde to fungovat i regionálně, není to jenom celou republiku, můžete to i regionálně, třeba Evropu a tak dále. Takže informace pro lepší rozhodnutí, nejen informace, které přizískáváte, ale můžete dostat zpětnou vazbu díky tomu, že můžete na webu testovat spoustu věcí. A není to jenom o takých klasických příkladech, že třeba Google testuje 50 odstínů modré, na kterou lidi lépe klikají, lépe reagují, nebo Amazon dělá simultánně 50-100 testů, jak to funguje. Tohle je reálný příklad malého inzerenta, zkoušel, který z těch webů vyvolá lepší konverzi.
Já vás zase nechám tipnout, kdo si myslí, že nejlíp fungoval web A pro konverzi. Jedna ruka nahoře, děkuju. Web B, jsou tady nějaký Bčkaři, jedna ruka nahoře se a C. Herdek, vy jste všichni nějaký experti. Překvapivě fungoval, tak s tímhle vám teda radit nebudem, dobře, no. To už umíte. Je to ilustrativní příklad, ale vlastně spousta věcí se dá vyzkoušet a víte, že v rámci AdWords umíme testovat i kreativu. No a zrychlit, jakým způsobem využít web a jít dál. Rastě už o tom mluvil, web je o exportu, web je o růstu, je zdokumentováno v spoustě studií. Taková studie, jako se dělala na Slovensku, tak se jich dělala asi 20 dalších v evropských zemích, od velkých zemí po menší země. Ten průměrný podíl internetu na ekonomice od 3 do 8%, takže Slovensko je v tom pásu, se pohybuje, nějak nevybočuje. A zjistili jsme, že ty firmy, které ten internet používají, rostou daleko rychleji. Takže to je důležitá zpráva. Internet pomáhá růstu. A samozřejmě prostřednictvím exportu, protože internet trošku bourá hranice. Tak, tolik k tomu, k těm třem hlavním pilířům. Pokud bych chtěl shrnout, o čem jsme se bavili, já bych byl rád, jenom kdybyste si odnesli z toho, internet přináší spoustu změn. Ty změny jsou k lepšímu a někdy k horšímu, ale přináší sebou spoustu příležitostí. Ty příležitosti vám, věřím, Google a Google tým pomůže lépe zvládnout díky tomu, že vám pomůže být ve správný čas na správném místě s relevantní prezentací pro vaše zákazníky, že vám pomůže získat víc informací pro správná rozhodnutí a že vám pomůže akcelerovat a rychleji růst. Takže dámy a pánové, díky za pozornost a kdy pomůte dotazy, kolegové z týmu vám to určitě rádi odpovědí. Děkujeme velmi pěkně. Děkujeme. Luděk Motička. Bolo to veľmi ilustratívne, pochopiteľné, krásny príbeh. Ja dám len jednu radu pre mužov. Ako náhle vidíte, že žena pozera Twilight, ani ju na rande nevolajte. Je to absolútne zbytočné. Nikto sa nevyrovná Edwardovi. Pokiaľ sa nerozbehnete oproti stene, máte tam isté šance sa na ňo podobať.